Takže zdravím vás lidi, dneska si zkusím získat nějaký ofry na moje brainroty ve Steel a Brainrot. OK, takže teď půjdu na můj private. Zkusím nejdřív s friendama, ale potom půjdu do tradící hry a schválně, jestli dostanu nějaký dobrý ofry. Zkusím tradenout mýho kameramana druhýho, trade farmovanýho a kapitána moby. Jinak nic jiného dobrýho nemám tady. OK, tak začneme tady s tímto. Doufám, že teda akceptujeme. OK, no reaction. Tak co teda? Kam tak? Yes, OK. To je ten bacon. Ne! No a je to tady. On to akceptuje, potom ten druhý zrušil se to, takže. OK, tako, tank, ale tank. So, zkusím zeptat, jestli vezme tank. Tank, ale tanka. A nevím. Tak asi nic, no. Půjdu to baconovi zas. OK, tento accepto má 3 věci, já tam zkusím dát toho kapitána. OK. Rainbow Lava Dorito. No, tak to fakt neberu, jako sorry, ale za to mi to asi upřímně nedá, za to kamera ramena, no, jak říkám. Zkusíme tady tu, nevím, Minecraft kočku. OK, tak bude to někde. Tak nyní se jdeme na tohle. Tak mi to neakceptuje, oni jsou AFK lidi. Zkusíme to Alexi Said Hugo. Tak Anwar. Jo, hele, on to akceptuje. Má 9 věcí v base. Tak co mi dá? Doufám, že to teda něco dobrýho. Burger and for euro, nevím, jestli to vezmeš. Vezme to nebo ne? Nebo tady přidám ještě čury, to bonito. Solárně bere nebo ne? Já nebere, tak asi nic, no. Tak tento mi poslal trade. Tak. OK, trade failed to start, tak nic. Kde je? Jo, tady tento byl bohatý. Já mu zkusím poslat. Jo, ten byl to superone. OK, mám to. Oh, Kerberus. Vezme toho Kerberusa. Kámo, plus. Ne, nevezme lidi. Tak jako za teď je tak maximálně dám, tak toto. Neberu špagety, jo. OK, tak nem teda nic. Komu jsem to ještě neposlal, tak je tomuhle. No hele, a on to akceptoval, takže dobrý. Máš 16 věcí. Samý Fatiny. OK, tak to by jsem bral. Sice myslím, nevím, jestli je to úplně fér. Oh my god.
Vezmu aspoň jedno z toho. Ne, to neberu. Takhle to beru. Takhle to beru určitě. Tak nic, no. OK, tak proč mě poslal trade, když on vůbec nic nemá? OK, tak to declinu rovnou. Združuje mě. Tak. Jsem netrade s Lukasami. Tento neakceptuje. OK, tak nevím, no, moc těch friendů to teda nebere, oni spíš budou AFK. To je špatný. Ty, oni to neakceptují lidi. To je problém. Já, hele. To je John Doe. No. Ne, kam prostě akceptoval. Tak nic, a to John Doe jako chci, ale on to asi nevezme. Super. No tak co máš, brosky? OK, Garame Elma Dundong. Gold. Dej mi Garamu. Nebo, já nevím. Nevím, jestli to vezmeš, ale... OK, tak asi nevezmeš úplně ani jedno z toho. Tak to je jedno. No, co ty teda máš? Jo, to je ten z Las Puky Grande. Dal by mě něco za toto. Odebíral už věci. Ne. Tak to v žádném případě neberu. OK, tak oni to neakceptují lidi. Tak jdeme zkusit teda tu hru teďka. Kdybyste to chtěli zkusit, tak zkuste tady tuhle hru. Je to dost dobrá hra, doporučuju to. Že si to otestujte. OK. A že co, ještě tradím? Jo. $331 milionů. OK, tak. Doufám, že mi dají offer za toho kapitána, protože on je teď vzácnej. On je totiž na ten Diginourly Craft. Jeden konkurent vizoru, no nic. OK, když to není John Park Brainrot, tak co to jako je tím pádem?
Velké žorka. Tank, lavador to aketu, patke, pat golden. OK, tak zkusím to teda tradenout. Nevím, jak se to povede. Ale já ani nevím, co chce, jestli kapitána, tak to fakt jako asi neberu, protože to se mi nevyplatí ani trošku. Johnborg, kámo. Já reálně nevím, je Johnborg teď nejlepší OG nebo není. Jak už je to veliký. Já jsem nikdy neměl normálního Esoka. Co? Co to bylo? Jsem se spomněl. Aha, tak to byl Kokofanto. OK, už je tady hodně OG, už 5 OG. No tak co máš, to jsi zase ty. Ale to asi nic. Tak co máš, je to ten bacon? Jo, je to bacon. OK, tak. Ale on má tako. Oni mají tako. No, tak ten asi nic. Já mu jako fakt kapitána dávat nebudu. Kámo, to je ten Kerberus. Já ne... Tak to se asi úplně nepovedlo. Zkusím ještě tady tohohle posledního hráče. Pojď. Pojď, ty jsi s ně přidat, takže nemůžeš být AFK, kámo. Tak nic. Takže lidi, tohle bude konec pro tohle video, tak čus.